a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa na hru Furthest Frontier. A dneska se podíváme na tento titul. Naše vesnička na hardcore se rozrostla, získali jsme spoustu nových lidí, máme dost jídla, industrializace funguje, máme nový sad, je toho tady hromada, to si ukážeme za chviličku. Nicméně je mi velice líto, že po čtyřech pohledech se s touto hrou dneska rozloučíme. Ano, já vím, je to poslední videjko, jednak z toho důvodu, že už tady nemáme zas až tak moc co dělat. Samozřejmě je tady tier 2, ještě nám pár budov chybí a pak ještě tier 3, ale většinu budov a řetězců už jsme si skoro vyzkoušeli. Já to za vás nechci odehrávat. Cíle těchto videí je, že si to máte zahrát sami, až to vyjde. Já vás nechci okrádat, naopak vám ukázat. A v téhle hře bylo co ukázat hodně. A jednak taky zítra nám vychází další nová hra, na kterou se podíváme, takže čeká nás spousta dalších sérií. Tím pádem dneska uzavřeme hru Furthest Frontier, na konci si nějak zhodnotíme, ale teď se půjdeme podívat na to, co tady máme, protože... Dámy a pánové, vidíte správně, máme tady kravátka. A když se podíváme konkrétně, je tady jedna malá kravata. Tyto krávy jsem koupil za nechutně hodně peněz. Vážně, vy si říkáte, za kolik bylo nechutně hodně? Mnoho. Dobrý den. Dobrý den, my jsme jako tady inkluzivní pro všechny, ale můžete vysmahnout. Za hodně, jedna kráva stála asi 500, 600, myslím, že 600 goldů, což bylo šíleně náročné. Ale stvořili mi malé kravátko a my teďka nejenom, že je můžeme porazit a získat nějaké prachy, a respektive jídlo, ale zároveň produkujeme mléko, které ještě zpracovat neumíme. Máme tady pár nových budov, které se nám počkej, máme tady obchodníka, podíváme se. Co by si chtěl ode mě koupit kámen, ale za cenu, která je nezajímavá, zmiz ty špinavče. Máme tady teda trošku rozšířenou produkci, máme tady sípku, máme tady mlýn, máme tady pekárnu a máme tady skladiště na všechno to jídlo, které se nám tady produkuje. Trošku jsme zoptimalizovali dělání jednotlivého pole. To znamená, já jsem si myslel, že pro nás bude úplně nejlepší v těchto pustinách, kde neroste nic, jenom smůla a bolest, že bude lepší tady udělat, pěstovat pšenici, tady tuhle srandu. Ale té vypěstujeme pouze 59, protože ona je vysoce náročná na to, jaká je tady fertilita. Takže jsem se rozhodl, že udělám něco jiného. Aktuálně pěstujeme buckwheat, kterého vypěstujeme hromadu. A co je úplně nejlepší na tom všem, že jakmile ho sklidíme, pokud to chápu dobře, tak tahle ikonka, grain, není tahle ikonka, ale je to cokoliv jiného, včetně toho buckwheatu. Co znamená, já jsem si naivně myslel, že raw materials tady ve sípce můžou být jenom tohle. Ale ono to tak vůbec není, může to být cokoliv, takže jsem to trošku omentalistoval a v tuhle chvíli teda máme buckwheat a pěstujeme i tuříny, které jsou i pro lidi, ale hlavně pro kravičky, které v zimě nemůžou být na pastvě, protože by mi zmrzlo moje vepřové, promiňte, hovězí a to by úplně nešlo dobře dohromady. Zároveň jsem taky zjistil, jak zajistit, abychom měli hodně velkou fertilitu. Doporučím vám se na to rovnou vykašlat, protože zajistit, ale ne! A taky jsme připraveni na tyto situace, dámy a pánové. Jsme velmi připraveni na ty situace. Máme tady 6 banditů, podívejte se na to. Jedna věž. Oni nám útočí na moje středisko. Počkej, kolik tady máme goldu? 79, tady to zase tak moc není. Oni mi něco určitě odnesou. Ale my tady máme hromadu dalších věží, které zrovna oni obešli. Děláš si srandu? Vážně, tady jsou doteďka... Kudy? Po takém svahu máte nějaké běžky sebou? No dobře, tak jsme přišli o věci, to jsem nechtěl vidět, ale dva z nich jsme zabili, což bude dost dobrý signál pro všechny ostatní. Teďka se chci podívat na tu smutnou zprávu, kolik mi toho vzali, naštěstí jsem toho zase tak moc neměl, protože všechno mám uloženo tady, ale oni to tady nedávají. Proč? Nevím proč. Nechcou to tam dávat. Takže počkáme, co nám řekne teda ten raid. A říká, že nám vzali 100 zlatých ingotů, 1 tool a 12 gold ore. No, mohlo to být horší. Ale mohlo to být lepší. By the way, zhořel mi minulý obchod a ten to dopadlo mnohem, mnohem hůř. Takže, dobrým způsobem, jak řešit úroveň fertility pole, je to úplně ignorovat. Protože v tuhle chvíli, pokud chcete na svém poli zvýšit fertilitu, tak jediný efektivní způsob po spoustě testování bylo to, že jsem se na to vykašlal, vysloveně. Nebo možná spíše něco jiného jsem se na to. Můžeme využívat kompost, který je ze všeho možného. Obydlí i z kraviček. A ten to zvýšil o celé 4%. A s tady tímto brutálním vzrůstem jsem se na to vykašlal a rozhodl jsem se, že to nebudu dělat. Tím pádem fertilita našich polí klesá na nulu a že na nule, ale i přesto, že ta fertilita je tak nízko, tak dokážeme vyprodukovat celkem dost materiálu. Bohužel nedá se nic dělat, hnojivo bude asi až trošku později. Dobrou zprávou je, že v rámci toho, co nám tady funguje, máme všechno relativně hezky zajištěné. Máme teplé oblečení, máme normální oblečení a máme boty. Boty se produkují přímo zde, z obyčejné kůže, slyšíte to vrzání. Jestli se nepletu, tak my nikde nemáme oblečení pána, jak se to řekne česky, nevím. Je to člověk, který nedělá kabáty, ale dělá jednoduše ty
no prostě trička, něco, nějaký klasický leisure wear. A když my se podíváme na někoho, kdo tady nebude úplně šťastný, tak oni budou právě nešťastní relativně z toho důvodu, že oni nemají oblečení. Vidíte to? Nemají oblečení, obyčejné oblečení. Takže, to je přesně, co my teďka uděláme. My teďka zvolíme tady tohle, odstraníme tuhle srandu a zvolíme tady tuhle, počkej, to asi tady už nevejde, že? Příští rok uděláme přesně tohle, kdy zasadíme flax, neboli len, ale jak tak na to koukám, vznikne ho len 12. To není optimální. Já jsem si na dnešní video chtěl udělat flax. Tak to asi nepůjde. Tak na to kašleme. Dobrá, dámy a pánové, flax budeme muset očividně koupit u nějakého obchodníka. Dobrou zprávou je, že naše doly produkují vážně dost zlata. Co znamená, je to zlatý or, není to zlatý kámen, respektive není to zlatý ingot, takže bychom ho museli ještě přetavit, abychom se ho mohli přetavit, tak bychom museli získat tier 3. Abychom získali tier 3, potřebujeme 100 dřeva, dobrá, 100 kleje, dobrá, a 1200. OK, si říkáš, to by šlo, ale potřebujeme 125 lidí, my máme polovinu. Já na tuhle hardcore obtížnost, kde všechno, co mám, musím si vypěstovat a doslova se o to pěstma poprat s přírodou, nezvládnu udělat tolik lidí, takže do tieru 3 si myslím, že se jako v nejbližší době stejně nedostaneme, ale dostáváme se do druhého týru, jak jste viděli, právě se nám upgradeil ten baráček, takže bude to možné, ale myslím si, že ne tady a teď pro nás. Co ale definitivně můžeme udělat, je po vzoru 50 Centa postavit takzvaný candle shop, který umístíme přímo zde, protože on nám bude z vosku, který se produkuje zde, dělat svíčky. A svíčky, oni jako ve finále fungují velmi hezky. A mně se líbí, že tahle hra řeší tu popularitu velmi zajímavě, protože ve většině normálních her musíš postavit park vedle obydlí, aby to bylo v pohodě. A de facto to funguje úplně stejně. Když se podíváme na decorations, tak já tady můžu postavit park, který zásadně zvedne desirability a tím pádem lidi si to upgradenou. A tím pádem, když to upgradenou, budou platit větší daně. Jenomže tady je druhá cesta, jak tyhle věci dělat. A jsou právě ty suroviny, které oni mají rádi. Co znamená, já když jim dám svíčky, tak ona se jim zvedne desirability. Jestli to teda chápu správně. Možná, co jsem teďka jak nad tím přemýšlím, ale myslím si, že jo. Definitivně postavíme pár dalších včelínů, protože tyhle včelíny můžou být úplně kdekoliv, nestojí skoro žádné materiály a mohly by nám poskytovat vážně velké množství záležitostí týkajících se medu a následně toho vosku. Vzhledem k tomu, že tady je doslova, že to zabírá jedno políčko, tak to můžu dát úplně kamkoliv. Takže to umístím tady k našemu sadu. A opravdu, dámy a pánové, máme tady sad, který nám produkuje nějaké ty jablíčka. Podívejte se na to. Tenhle aktuální strom je relativně mladý, což znamená, že za celou dobu tohle roku vyprodukoval 5 jablek, nic moc, ale ještě úplně nedorostl. Zatímco ty broskovky, které jsou tady, vyrašily neuvěřitelným způsobem a už teďka jsou zhruba v 50% a produkují 13, což je super, protože to zase poskytuje nějaké to jídlo navíc. No a co my uděláme, je postavíme toho weavera. Ano, skutečně postavíme weavera. Uděláme ještě jednu věc, a to je tady, že já srovnám se zemí tady tuto část, která bude stát 506 práce. Nicméně vzhledem k tomu, že za chviličku už je hotová sklizeň a nikdo nic nebude mít co dělat, tak to nevadí. A protože i přesto, že já neumím, nebo respektive nejsem schopný na téhle úrodné, neúrodné půdě plné smutku a bolesti v podstatě nic udělat a zajistit, co se týče toho flaxu, tak já si ho pořád můžu koupit. A to je přesně to, co budeme potřebovat. Přichází nám zima a tady nám bude teďka vyskakovat hromada velmi důležitých věcí, jo. Protože když ukážeš na svoji stodolu, tak chceš Killed by Frost. Nicméně nikdo neumřel, máme pořád 3 kravičky a oni budou dostávat teda ty kořínky, které máme uložené tady. Kořínky, ne, oni to jsou jakože tuřiny a blbosti. A tím pádem přežijou. On jim občas bude klesat zdraví. Proč? Prosím, neptejte se mě. Ale bude jim klesat zdraví, protože oni prostě nemají rádi ten chlad, ale nikdy to nekleslo nějak extra, aby se to nestihlo vyrovnat do příště. Když se budeme vyrovnání, máme hotovou skoro tady tuto práci, nastává nám zima, takže všichni se tak akorát zabední doma. A ještě dvě budovy, které jsme si neukázali, jsou škola, kde Irvin nám učí, je mu 26 let, nevím, co učí, školu života, to asi bude. A díky tomu bychom tady měli mít teoreticky k dispozici doktora, protože zde můžeme umístit pouze a jenom někoho, kdo je vyučený. Takže pokud tady přijde zase nějaký ten tyfus jako minule, tak už to nebude takový velký problém, protože jsme připraveni, máme lékaře. Máme dokonce mídlo, které tady produkujeme a možná nakoupíme i nějaké ty bylinky, na kterých se někdo může rychleji zotavit. Tohle je taková, jak říkám, ta hra není úplně hotová, je dost dobře hotová, ale občas tady máš málo jídla, umírají, co? Máš málo jídla, máš jenom 24 z 48, umřou. Proč klesají životy? Mají suffering from lack of food, tvoje krávy trpí nedostatkem jídla.
trpí nedostatkem jídla. Teď tady bylo ještě dost, už tady očividně není, ale trpí, dámy a pánové. A já, když jsem opravdu měl první zimu krávinu, tak já jsem málem vyletěl z kůže, protože vážně zaplatit 1000 za krávy nebylo úplně easy. A navíc teďka nám to jídlo nikdo nenese, protože jsou všichni tak akorát zalezli doma. Ale dobrou zprávou je, že to nebude problém, i když to život, i když to zdraví tady prostě klesne, jakmile se ti naši obyvatelé na jaře zase dostanou ven, tak oni je půjdou nakrmit. Livestock Animal is born. A to je taky super věc, která se děje každé jaro. Že se nám narodí nová kravička nebo kravánek. A v tomhle případě my jsme začali se dvěma a teď já mám dvojnásobek, takže teoreticky už jsem si vydělal přesně to, co jsem potřeboval. Pokud by teda někdo potřeboval krávu, napište mi mail do předmětu dej hej plus kráva. Soundtrack téhle hry je taky moc fajn. Já ho až nebudu poslouchat, i když dokončím natáčení. Nicméně, máme tady obchodníka, můžeme doufat, že si chce koupit moje zlato. Chceš koupit zlato? Nechceš koupit zlato a prodává jídlo, kožíšky a krávy. Nuda. Crops lost to frost. Nechte mě hádat, kde to bude. Tady jsem to nastavil blbě. Ano, tohle nemá rádo zimu. Já jsem to tady dal obráceně. Když se podíváme na tohle, tak je tady frost tolerance 0 a zasadit to takhle z jara byl teda hodně blbý nápad. Tím pádem ztratíme hodně toho. To budu muset vyměnit do příště. Naprosto definitivně, jinak se nikam nedostaneme a všechno mi tady umře. Nicméně, dobrou zprávou je, že mám tady 885 grainů. Takže to je vážně hodně. Počkej, my nemáme. Nám došly heavy tools. Aha, neprodáváš náhodou heavy tools, proto nám nefunguje ten mlýn, já jsem si říkal, co se děje. Ono to zase tak až moc nevadí, protože tady v té sípce se to neskazí a my máme očividně jídla dost, takže já jsem vlastně velmi v pohodě, protože chleba se skazí dříve nebo později, takže je to vlastně v pohodě. Já udělám jednu věc a to je uvolním tenhle prostor a počkáme na dalšího obchodníka, protože teďka, vidíte to, to je další věc, která mě na téhle hře trošku vadí. A to je to, že optimalizace není úplně moc dobrá. Podívejte se na to, pro boha živého. Ono vážně, když oni, když se to město rozroste a já třeba chci kliknout na obchod, tak vždycky se to trošku sekne. A to je něco, co bych úplně jako ani nezmiňoval za normálních okolností, protože většinou při vydání hry přijde takzvaný day one patch, který tyhle věci tak trošku fixne, nevyřeší úplně, ale většinou trošku tomu pomůže, ale vzhledem k tomu, že naše město není ani zas tak moc velké a děje se mi to naprosto kontinuálně, tak cítím potřebu vás varovat. Tak, máme to tady vyrovnané, uvidíme, jak moc je to tady vyrovnané. Postavíme teda Taylora, ne Weaver, to je tenhle. A dokonce se nám to podařilo, takže plásneme ho přímo tady, takhle. A tahle budova bude stát hromadu prken, takže budeme muset trošku posílit veškeré záležitosti týkající se řezání na pile. Aktuálně tady jsou dva lidi, to by mělo stačit. Co vám doporučím, využívejte tenhle vozík, to je taky super věc, až budete hrát. Umístěte to tam, kde chcete a pak zadejte příkaz harvest stromy a oni to budou nosit sem, nebudou to nosit bůh ví kam jinam. Vysoce efektivní systém, já mám dokonce tyhle vozíky dva, aby to šlo ještě rychleji a pomohlo to při optimalizaci v těchto dalších smutných situacích, kdy nemáme úplně dobře ještě vymyslené metro ani letadla. Sklízíme teda pšenici, v tomhle případě jich bude hromada, tady bohužel, ne to není pšenice, to je pakuj, já nevím, jak to řekne česky, trošku nám to tady sežrali, bohužel jsem to postavil moc blbě, to je jedno, ale sípka by měla být teda drasticky plná a v momentě, kdy budeme ready na to, abychom dělali nějakou mouku, tak myslím, že jako, já dokonce uvažuji, že to nebudu dělat, protože nám se to jídlo kazí, dívejte se na to, polovina jídla, které tady mám, se zkazí. A když se podíváme na to, co přesně se mi zkazilo, tak grain se mi neskazil žádný, protože to všechno sežrali, ale zkazil se mi hromada zeleniny, pochopitelně, ta se kazí úplně v podstatě sama. A taky mléko, mléka se mi zkazilo hromada, takže uvažuji, že bychom to prostě spíše třeba prodali to mléko, neb to nikdo nechce používat. Samozřejmě tím nejoptimálnějším řešením bylo z mléka udělat sýr, že jo, ten vydrží nekonečně dlouho. De facto oni ti lidi si na tom udělali biznis, že prodávají starý plesnivý sýr, ale ostatní lidi to kupují úplně jako blbci, že jo. Takže já bych moc rád, ale bohužel to je tier 3 budova, která je ještě hodně daleko, kde je? Síromil, tady, která je strašně daleko. A tím pádem to budeme. Mně se líbí, že tady ten finální týr je vážně o velmi pokročilých věcech, což znamená jako třeba dělání toho sýra, který vydrží do nekonečna. A pak tady máme někoho, kdo dokonce to bude všechno zavařovat, což znamená, budeme potřebovat sklo, budeme potřebovat dřevo a všechny ty další materiály. To je úplně super, ale problém je v tom, že já se toho nikdy nedosáhnu, protože nemám ty materiály, které jsou tady volně k dispozici, abych je nakoupil. Takže vždycky jenom hraju v rámci rozmaru toho, co mi ta hra nabídne, což znamená, jestli obchodník nemá 3 roky za sebou kořínky na léčení, tak tady všichni mají tyfus. Takže pokud budete hrát na normální mapě, kde všechny tyhle suroviny jsou nějakým způsobem dostupné, tak to nebude takový problém, ale ta hard obtížnost je, že víš to ne, že by to bylo jako když půjdeš dál, tak to eventuálně najdeš. Já jsem prozkoumal všechno. Tady prostě už nevím kam jít dál, aby jsem našel něco, co by připomínalo to, co nemám, ale ne. Je to všechno stejný.
Myslím, že můžeme postavit dva nové domečky, ty, které budou... by the way, Jarda furt žije, neuvěřitelný, co? Dva domečky, které budou vlastně, které nám pomůžou, protože to jídla se nám kází vážně dost, takže si myslím, že trošku, trošku lidí navíc. My tam, samozřejmě tohle číslo na té závorce znamená, kolik se mi toho zkazí a čím více toho dokážeme eliminovat a tohle bude níž, tak tím to bude lepší. Samozřejmě, kdybychom teda měli více obyvatel, tak by to bylo méně. Takže můžeme si dovolit a čím více lidí máme, tím to asi bude trošku intenzivnější. Já jsem rád, že můj sad, který jsem zasadil před 5 lety, už konečně doslova přináší nějaké ovoce. Budu doufat, že se nám to vyplatí udělat ještě někde jinde. Nicméně není tady žádná jiná úrodná půda. Když si dáme fertilitu, tak tady máme pro krabičky, to jsem trošku hloupě zabral a pak zbytek je úplně jako nula. Nula. Tady tohle mají včelky pro sebe a pak jako prostě smůla. Takže myslím, že více polí už asi jako nedám. Ono ve finále my hrajeme na fertilitu 0 build, což je celkem jako bolzy, ale to se nedá nic dělat. A třeba teďka tady, hodíte se. Čekal jsem celý rok, nepřišel žádný obchodník, krom toho jednoho, který nenabízel, co mám. Takže prostě mám smůlu, nebudeme mít léky, nebudeme mít mídlo a nebudeme mít ani nic jiného. Takže se zatnutými zuby budeme přečkávat zimu a doufat, že na jaře se někdo staví. Kravičky mají hlad, nemáš do jídla, mrzne to, nemáš do jídla. Já ale fakt nemám moc jídla. Proč, když tady ho je hromada? Krávy mi hubnou. Krávy se mi zužují. Můžete přestat být zužovány? Neumřou mi ty krávy jenom proto, že prostě... Já fakt nevím, jak to mám udělat tady tohle. Já jsem si úplně jako nejistý, jak mám jako já jsem schválně tady poslal ten sklad, kde jsem věděl, že tady budeme pěstovat tuříny, že tady prostě budou tuříny. Zkazil jsem jich 233 a krávy, vole, jak papír. Nač čekáš, Kalio? Nemáš zdravé... Já to vidím! Set grazing, oni mají, můžou jít ven, kdykoliv. Oni prostě jsou nemocné, nezdravé, nedobré, špatné, špinavé, bože! Už snad nese nějaké to jídlo, unhealthy, no to je super teda. A teďka tady trošku toho přinesla. Rád bych přišel na způsob, jak tady tohle nějak zoptimalizovat a zorganizovat. Myslím, že díky tomu se mi teďka ani nenarodil miminko. Díky tomu, že byly nezdravé, takže soustředili se spíše na přežití. No a máme tady teda konečně obchodníka. Díky bohu za to. A možná, dámy a pánové, ponakupujeme a popradáváme. Ale jenom možná, uvidíme, co ten špinavec nabídne. Doufám, že bude dobrý. Bude to ta slečna, nebo to bude ten děda? Je to ta slečna a ta mě nikdy nesklamala, ale dneska se mi zdá, dámy a pánové, že to bude poprvé. Ok, slečna nabízí pár věcí. Zase jsem zapomněl udělat tuhle věc. Slečna v první řadě chce koupit moje prkna, takže já jí dám moc rád mé dřevo. Tak, máme teda peníze, koupíme si kolečka, koupíme si tři. Dobře, dvě. Dáme hnedka do transferu a máme tady ještě něco, co by se mi líbilo, železo. Já bych hrozně rád postavil sudáře. Sudán, kdybychom měli, to by bylo boží. Já prodám všechno to dřevo, které mám. A nakoupíme teda ještě jedno kolečko. A ne, vole, dvě budou stačit. A na... Kurde, praštil blesk a weaver hotový. A chtěl jsem teda koupit železo, protože to ještě neumíme vyrobit a já potřebuju 20. Aby jsme udělali týpka, který bude v sudech skladovat nějaké ty materiály. Takže, skvělou zprávu je, že máme hromadu obilí. Můžeme teda zapnout tohle cápka, díky tomu, že tenhle cápek, a je to ještě k tomu paní. Děje se na to, na ty blbínky. Trapný. 7 raiderů. Kudma jste přišli pro Kristovy rány? Ježíši Kriste. Ne. Nevzali jste mi ty věci. Village was raided. Nevzali nic, a co ty druzí? Hergot, já jsem to dal tady, proč celou dobu chodili tady, že by oni se naučili? Co jste mi vzali? Nicméně mlín bude mlít a budeme produkovat. Co jste mi vzali? 13 kovátů, ok, to je úplně nic. 14 ingotů železných, tak jste normální. Teď jsem si koupil. A tady je číslo 2. Mi chce prodat bylinky, to je super, ale nechce si ode mě nic moc koupit, krom kamenek, který mi nabízí trapnou cenu. No tak jako já budu muset prodat veškerý svůj kámen a budeme si muset nakoupit bylinky, jinak nebudeme mít zdraví. A nakoupíme teda to železo, které on nenabízí. A to se mi třeba líbila, tady ta představa, že někdo nabízí něco za lepší cenu, takže teoreticky, co bychom mohli udělat, je třeba tady tohle. Ona mi tady nabízí, teda respektive tenhle cápek říká, že palice jsou za 25, ale tahle slečna říká, že palice jsou za 22. Takže teoreticky, co já bych mohl udělat, aby jsme si vydělali nějaké peníze, je, že já si koupím několik palic za to, co mi nabízí peníze. Utratili jsme na to 88.
a tomu druhému tradeovi přijdu a řeknu, že not enough gold stock, já, on mi to taky chce jenom prodat. Já jsem ňouma, teď mám nějaký palice. No, takže jsem se snažil to trošku číznout a místo toho jsem se čízovým lordem stál sám výtečně. Já tady s dovolením postavím dvě další věže, protože už mi to vytáčí, jak tohle nefunguje. Dámy a pánové, hra Furthest Frontier je vážně moc cool hra. A to je, že ve rané fázi vývoje, v nějaké verzi 0.15 nebo kolik to bylo, je neuvěřitelný, protože už teďka toho nabízí vážně hodně a já se neuvěřitelně těším, až tady přidají nové týry, až tady přidají nové mechaniky, vyřeší tady tyhle drobnůstky. Třeba tuhle drobnůstku číslo 1, že máme rok jsme sbírali hnůj a já řeknu, máme rok, hnůj jsme sbírali, no tak to je super. Úrodnost tady tohle je 8%, tak schválně by mě zajímalo, kolik rok hnuje změní. Spoiler, 4%. A dělá se to jednou ročně, takže za dva roky, možná dokonce 5 let sbíráme suroviny. Kdo na mě to otočil? Meďa. Medvěd přišel pro med, no to je symbolické. Takže vážně, pár vyřeší těchto věcí. Nicméně je to solidní hra, je to vážně solidní hra, když se vyřeší optimalizace a tady tyhle drobné nedostatky, tak je to vážně titul, který si nenechte ujít. Bohužel neznám cenu, vývojáři mi nenapsali, ale obecně je to Banished, je to Foundation, je to všechny tyhle strategie, něco jako ano, ale spíše to zní jako ano. Tohle je fakt něco, co mě velmi bavilo a doufám, že bude bavit i vás. A jestli tohle je teda verze, která je sotva hotová, tak já se neuvěřitelně těším, co budou přinášet další updaty. Jsem si 100% jistý, že k téhle hře se ještě v budoucnosti vrátíme. Pokud dámy a pánové se nemůžete dočkat dalšího vrácení se, tak dneska v 17.30 budeme na Twitchi. Odkaz je v popisku videa. Stavte se, budeme ještě hrát tuhle hru a zkusíme pušnout ještě pár věcí, ale nejsem si jistý, kam se vlastně dostaneme. Nicméně zítra 4.8. dámy a pánové se podíváme na novou sérii z jedné nadcházející hry, která si myslím, že bude velmi, velmi zajímavá. Takže mějte se krásně, hodně štěstí. A až si zahrajete Foundation, vzpomeňte si na mě a postavte kolem vašich polí ploty. Zatím se mějte a čus.